Manželé Kangasovi svedl osud dohromady před 8 lety. Denisa je rodilá Hradečanka, její muž je Američan. Paradoxně jsme se potkali tady v Hradci Králové. Potom, co já jsem procestovala svět, tak jsem šla s kamarádkama si sednout na vystoupení, podívat se a šla jsem si procvičit angličtinu s pěkným zpěvákem. No a nějak to zajiskřilo a zůstali jsme spolu té doby. Kangasovi mají dvě děti, 6letou dceru Danielku a 14měsíčního Davídka a trvale žijí v Hradci Králové. David se živí jako profesionální muzikant, zpívá, hraje na saxofon a bez muziky si nedokáže život představit. Vystupuje nejen v České republice, ale i za jejími hranicemi. Jeho příznivci na něm obdivují nejen muzikálnost, ale také obrovské charisma. Pracuji jako profesionální muzikant, jsem zpěvák a hraju na saxofon. Hraju hodně v České republice, jsem tam v Německu a jiných místech. Paní Denisa je momentálně na mateřské dovolené, ale rozhodně nezahálí. Zabývá se designovým korálkováním, které jí i částečně živí. Co šperk, to originál. Nádherné kousky z korálku už získaly řadu významných ocenění. Paradoxně ne v Česku, ale Americe. Já pocházím vlastně z Čech, což je korálkové království. A ke korálkování mě přivedla Davidova maminka. Umění se prolíná každým dnem rodiny Kangasových. Hovoří spolu anglicky, protože David už pokusy o to zvládnout češtinu prý na dobro vzdal. Americký přízvuk je tak silný, že i když se snaží něco vyslovit, tak bohužel jako v tom nemůžem najít ten význam, co se snaží říct, takže to vzdal. Umíš nějaký slovo říct česky? Jak se máš? Dobrý den, ahoj, dobrou noc, milujte, pro manželka Denise. Volba, kde natrvalo žít, mohla u Kangasových padnout i na Ameriku. Teď jsou ale rádi, že se rozhodli pro Evropu, pro Českou republiku a především pro Hradec Králové. Já jsem se tady narodila, vyrostla jsem tady a i když jsem cestovala opravdu po celém světě, tak mě to vždycky domů táhlo, domů do Hradce. Takže nějak tak i hudebně, co se týče manželovy práce, tak se nám tady daří dobře. To rozhodnutí bylo celkem jednoduché, ani jsme o té Americe tolik neuvažovali. Je to velice pěkné místo k životu, je tady spousta přírody kolem. Všechny benefity velkého města, jako jsou bazény, místa pro sport, je tady klid a bezpečí. Moc pěkné místo k žití.